V Hradci Králové je obvykle pěkné počasí, ale i to se časem může změnit. Technické služby se musí dopředu připravit i na mimořádné události. V létě nejčastěji zasahují bouře a polámaných stromů. Mimořádné povětrnostní situace mohou ve městě způsobovat nemalé škody. To je také důvodem, proč se technické služby vlastně připravují na takové stavy už preventivně. V případě péče o zeleň se jedná především o vlastně kontinuální kontrolu a péči o vzrostlé stromy ve městě. Zejména vlastně se vyhledávají viditelné defekty na stromech, to znamená, průběžně se odstraňují suché větve, které mohou být křehčí a které pak mohou vlastně působit potíže při mimořádných povětrnostních situacích. Kromě úseku městské zeleně je na pohotovostní stav připraven i úsek komunikací a správy vodních toků. V případě, že je výstraha na mimořádné povětrnostní jevy, tak samozřejmě se přijímají a vlastně zvýšená opatření a vlastně ke zvládnutí těchto mimořádných situací. V pracovní době je to relativně jednoduché. Vlastně tam je reagováno na podněty, které dostáváme ať už od občanů, anebo od vlastně nejrůznějších složek integrovaného záchranného systému. Lidé by měli vždy sledovat aktuální výstrahy a doporučení k dané situaci. Výstrahy lze najít například na webových stránkách technických služeb nebo Českého hydrometeorologického ústavu. Ze Salonu republiky, technické služby Hradec Králové.